co všechno se může za 100 let změnit. Vyrostou celá nová města, třeba právě jako Zlín. Zrodí se celé nové světy. A stavaři z PSG byli u toho. My jsme byli u toho. 100 let, krok za krokem, vždy s chutí být první. A vždy s pokorou, férově a kvalitně. To je naše podstata a základ úspěchu. Píše se rok 1924 a Tomáš Baťa ve svém rostoucím obuvnickém impériu zakládá stavební oddělení. Tady začíná historie PSG. Od začátku nás žene touha po inovacích, efektivitě a růstu. Rychle, dobře, úsporně, to je naše heslo. Baťovský domek, kdo by ho neznal? Najdete je po celém světě, ale zrodili se tady, ve Zlíně. Stejně tak jako podnikové prodejny, továrny a zázemí pro dělníky, které jsme postavili. Novou školu, letiště, veřejné lázně, železnici. Baťův svět, který myslí na všechny a ukazuje směr vpřed. Stavíme na typizaci a standardizaci, ať už jde o novou nemocnici, obytnou čtvrť, obchodní dům, ubytovnu nebo tovární halu. Všechny těží ze stejné moderní, úsporné a efektivní konstrukce o modulech 6,15 na 6,15 metrů, kterou se Baťa inspiroval v USA. V roce 1930 se měníme v samostatnou firmu, akciovou společnost Zlínská stavební. Vyrábíme si vlastní materiály a už se nesoustředíme jen na potřeby firmy Baťa. 1939, nejvyšší administrativní budova v tehdejším Československu, takzvaná 21, nebo také Baťův mrakodrap. Tato perla funkcionalistické architektury je dodnes ústředním bodem Zlína. Pak přichází další válka. I přes těžké časy jsme u nás opět první. Stavíme první prefabrikované byty. 1945. Osvobození a znárodnění. Buduje se nová společnost a my jsme opět její součástí. V roce 1948 se stáváme součástí národního podniku Svit a pokračujeme v superlativech. 1950. První železobetonový komín u nás, samozřejmě nejvyšší a samozřejmě ve Zlíně. Od roku 1952 se měníme na Stavosvit. V průběhu 50. let se stále více orientujeme na byty, až tvoří polovinu naší produkce. Každý rok díky nám získá nové bydlení zhruba 1000 domácností. Kromě toho ale stavíme například i zlínský zimní stadion. Od roku 1959 se spojujeme s Průmstavem Brno v průmyslové stavbě Gottwaldov, národní podnik. Teď jsou naším úkolem investiční průmyslové stavby. Čeká nás celý svět. Není náhoda, že naše stavby můžete dnes najít ve více než 20 zemích na 4 kontinentech. Od roku 1960 se využívá metoda zvedaných stropů, kterou jsme v průmyslových stavbách Gottwaldov přebrali a vývojově propracovali k technické a organizační dokonalosti. Koncem 60. let se objem zahraničních staveb společnosti podílí 60% na celkovém československém exportu stavebních prací. Na počátku 70. let průmyslové stavby Gottwaldov zaměstnávají okolo 5000 pracovníků. V roce 1973 začínáme v Otrokovicích-Kvítkovicích vyrábět prefabrikované železobetonové konstrukce, které jsme do konce století dodali na více než 200 montovaných staveb po celém Německu. V 80. letech dokončujeme kolem 20 průmyslových podniků ročně, ať už je to doma, nebo na Blízkém východě, či v Africe. Tlustou čáru v historii píše listopad 1989. Začíná nová éra svobody. Kolos, jakým byl národní podnik průmyslové stavby Gottwaldov, se mění v uskupení menších firem pod názvem Společenství PSG. Čeká nás kuponová privatizace a nelehké období restrukturalizace a konsolidace akcionářské struktury. Díky skvělým referencím z minulosti přežíváme první bouřlivá léta a ztrátu trhů. Získáváme zakázky v zahraničí a realizujeme i český pavilon na Expo v Seville. Rozšiřujeme letiště v Ruzini, stavíme novou teplárnu a nemocnici v Brně. Ale až s novým tisíciletím se vracíme v plné síle zpět ke kořenům. Naším heslem je opět rychle, dobře, úsporně. Symbolem toho jsou stovky hypermarketů, ale i železobetonová prefabrikovaná konstrukce O2 arény. Na Antarktidě stavíme českou vědeckou polární stanici, která je vůbec nejjižnější českou stavbou.
Zlínu naopak dáváme kongresové centrum podle projektu světoznámé architektky Evy Jiřičné. Obrovský rozmach PSG přichází s energetickými projekty a výstavbou paroplynových elektráren, které nás ale nakonec dovedou téměř na hranici existence. Proto se v roce 2016 vracíme zpátky ke kořenům. Do České republiky k průmyslové výstavbě, bytům, školám. Vedení skupiny se ujímá rodina Surovičových v čele s Jurajem Surovičem, který je součástí PSG od poloviny 90. let. Jak bájný fénix vstáváme z popela a naše hodnoty odbornost, férovost a tradice se dále zúročují. Naší vizí je být první volbou ve stavebnictví pro zaměstnance i zákazníky. V současnosti se jako generální zhotovitel staveb zaměřujeme na stavbu průmyslových objektů, stavby občanské vybavenosti i bytovou výstavbu. Realizujeme stavby a investiční celky všech velikostí a stupňů náročností na klíč. Držíme heslo, že ze žádné stavby neutíkáme. S investorem jednáme férově a jsme mu partnerem po celou dobu výstavby. Důkazem budiž vývojové a produkční sídlo společnosti Cross ve Zlíně, dokončení areálu 2. lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Praze nebo domov pro seniory Sokolnice. Patříme také mezi největší dodavatele železobetonových prefabrikovaných konstrukcí v České republice. Velkou zásluhu na tom má inženýr Richard Matějík, předseda představenstva PSG AS. Po jehož nástupu do vedení společnosti chytila firma druhý dech a od té doby se podílí na těch největších a nejsložitějších zakázkách v oblasti prefabrikace v Česku, na Slovensku i jinde v Evropě. Například na výstavbě továrny Philips v Hranicích, výrobního závodu Jaguar Land Rover nebo logistických parků pro skupinu CTP. U našich projektů zajišťujeme komplexní dodávku železobetonových konstrukcí, která zahrnuje vše od úvodní projektové činnosti přes výrobu železobetonových konstrukcí až po přepravu a montáž jednotlivých prvků. Za poctivou práci sbíráme ocenění. Třikrát v řadě jsme zvítězili v personální anketě zaměstnavatel regionu Zlínského kraje, stali jsme se stavební firmou roku 2022 a získali jsme prestižní oborovou cenu Stavba roku 2023 za realizaci multifunkčního sportovního centra Kapka Resort ve Lhotě u Vsetína. Neustále inovujeme, digitalizujeme, rozšiřujeme se. Systémy řízení jsou stále sofistikovanější a naše postupy i myšlenky udržitelnější. Stoletá historie naší firmy nás zavazuje myslet na budoucnost. Chceme udržet dobré jméno naší společnosti, navázat na práci našich předchůdců a připravit co nejlepší podmínky pro budoucí generace. Máme blízký vztah k našemu regionu, podporujeme sportovní, kulturní i společenské dění. Za 100 let jsme napsali tisíce příběhů. Je to závazek a inspirace. Jdeme stále dál. Vstoupili jsme do digitálního věku, ale svoje kořeny jsme nikdy neztratili. Jdeme s vámi stavět další století. Od toho tu přeci PSG je. Stavíme pro budoucnost.